dnešní době je obrovskou prioritou starost o vlastní tělo, o vlastní zdraví, o vlastní vzhled, o zdravý život a zdravé stárnutí. Žil Lipovecký píše, každý má touhu umřít v co možná nejzachovalejším stavu. Myslím si, že lidi kupují ty biopotraviny ne kvůli přírodě, většinou, jsou výjimky, ale většinou ne kvůli přírodě, ale kvůli tomu, že jim to umožní snížit riziko pro vlastní zdraví, bojovat prostě s potenciálním nepřítelem ve svém vlastním těle, ho prostě vyloučit. Mm-hmm. A z ekologického hlediska i ti, kteří to dělají z ekologických důvodů, tak by měli být opatrní, protože u těch bio potravin není z ekologického hlediska zdaleka důležité jenom to, jestli byly nebo nebyly vyrobeny pomocí nějakých chemických látek, ale možná ještě důležitější je to, z jaké vzdálenosti pocházejí. A když je to ze supermarketu, tak je velké riziko, že to bylo naprosto ekologicky vyrobeno, vypěstováno v nějaké zemi 500-700 km vzdálené. A ví se, že největší znečištění životního prostředí dneska pochází z mobilních zdrojů znečištění, to znamená z těch tyráků a tady z toho, které převážejí mimo jiné i biopotraviny mezi celými kontinenty. Mm-hmm. Takže pokud si vezmu biopotravinu, která k nám byla dopravena letecky, tak škodím přírodě mnohem více, než kdybych si vzal cokoliv nebio, co dovezli z lokality, kde bydlím. Jste v jednom rozhovoru říkal, že se bojíte, že vaše děti budou vyrůstat jako během ekologický, nebo dospějí vlastně během ekologické katastrofy. Tak my vlastně, když chceme zabránit ty ekologické katastrofě, protože taky cítíme, že není v pořádku ten vztah jako lidstva k přírodě, tak když střídíme ten odpad, je to k něčemu vůbec? To záleží. Třídit odpad je dobré morálně, protože člověk si vlastně snižuje pocit viny nad tím, co se páchá na přírodě. Někde z objektivního hlediska je to naprosto nesmyslné, ale ti lidi za to nemůžou, protože existují případy měst v České republice, na Moravě, kde se třídí odpad a potom ten tříděný odpad je zavezen na stejnou skládku, kde je promíchán. Takže tam už si jenom člověk uleví svému svědomí, ale žádný další efekt to nemá. Nicméně to třídění odpadu je dobrá věc, ale já se obávám, že je to taková úlitba. Jestliže někdo třídí odpad a najede denně stovky kilometrů v autě anebo letá pravidelně služebními linkami letadlem, tak to prostě neodčiní, kdyby to třídil do 10 různých položek.